Dobré. Po schodech to beru. Jak jinak asi. Železná zásoba. Do špatných časů. C4, ano. Vzal jsem dvě. Ještě jednu. Tak, jo. A sloup. Okay, charges are set. Okay, let's move. We'll blow the charges when we got some distance. Jasně, tak 20 metrů. Scout ahead, see what we got. Zetřel. Time for some fireworks. Ohňostrojíček, taky mám rád. That doesn't sound good. Run! Aha, rozpadá se to, jak jinak, že? Kdo tu okna zavírá? Jdeme! Bouchat to, rozpadá se to. Chrám zase, že pastí, no jasně. Bravo, kde jinde? Sakra, by to na mě nespadlo. No sakra. Já už nemůžu běžet. Zase je super. Melu z posledního. Vpravo si chtěl říct, ne? Kde je vpravo? Mám pravou ruku. Vlevo. Jdi. Rychlejc. Spálené mosty jsme dojeli, jo. Zajímavé, že jsme v cutscéně měli odstřelovat českou zbroj, když jsme na začátku, myslím tak, toho aktu měli normální zbroj. Jakoby bez maskování, no to je jedno. Další mise, jdeme na to. Podívám se ještě na statistiky, jo, jdeme na to. Solid copy, Gamble 2-1. Looking forward to it. Just that we're a little preoccupied at the moment. We'll give a shot when we get there. Crashing a deal, presumed element of surprise. Am I the only one getting a feeling of fucking deja vu? I hear ya. We gotta type the loose ends here for Keller and his guys, if nothing else. I guess this is the moment when I ought to say hoorah, so against my better judgment, hoorah, brother! Tak, rozpadl se chrám a tady to poznávám. To bylo v roce 2011 v nějakém gameplay, jakoby od tvůrců, a tam se v Tibetu tady byla. Hold up. Jenom jsem tu měl, jenom v té ukazce, v tom gameplay bylo MSR. Contact, top of the temple, you see him? A jiné ruce, jinak ruce vypadaly. A kamoš měl jinou zbroj. Tak to úplně změnili. A ještě tam byl potom na konci vrtulník, si pamatuju. To byl první. Sakra.
to byl první gameplay na tu hru. A pak vyšel ještě jeden gameplay v tom Sarajevu, jak tam bylo. To byla ukázka v tom gameplayce, jo. Oni to dali až tak daleko? Tu s nožem je zabijeme, určitě. The one on the right's yours. استمر في هيامك وأحلامك إلى أن تستقر رصاصة أمريكية في بطنك. ليروني ما عندهم. سبق وعن تلقيت رصاصة. طلعت العدو يصطبك. Přesně jak v E3 gameplay. Úplně stejně jak v E3 gameplay 2011. Jenom trochu jinak to samozřejmě vypadá, není to úplně všechno stejné. Zajímavé. Breach and clear on your go. Pak ještě v Sarajevu, jak tam by se... Jak tam jsme ho nechali zastřelit. No, teď jsme museli vykopnout. It's dense. Fuck. We need to take out his Check if any have their frags exposed. Tak, co mám zničit? Zajistit oblast. Dívá se někdo na něj? Na něj se nikdo nedívá. A máš to kámo, máš to spočítaný. Pro hřešky teroristické, co? Že ti to není líto. Máš. Tak a teď vás nějak. Tak jak vás co nejrychleji. A jo, Vidíte jak Japonci, já to nejsme v Japonsku, upozorňuji. Tak. Ještě ty. No, odkryj se. Nabiju si, než se odkryješ, tak si dvakrát přebiju rovnou. No, zabil jsi ho, dobře. Ano. Aha, dobře, aspoň jsem se nezabil. Dobře. Heads up, enemy helo. Vrtulník, to je ten vrtulník, který nás napadne určitě. A pak dáme pilotový headshot, to si z toho gameplay pamatuju. A tam byl potom konec, dáte mu headshot a konec gameplay, to je vždycky v tom nejlepším. Tady to bude, tam půjdu na tu věž a tam mu dám headshot. Pokud to nezměnili, že, za tu dobu. Sakra, co ty, ho to přeletělo, viděli jste? Ho to přeletělo normálně. Ho to přeletělo a teď po mně půjde celý pluk nepřátel. No super, zabijte si mě, to už nemá cenu. To už vůbec nemá cenu. Kolik? Ještě 10 minut mi zbývá. Aspoň se dostanu k tomu vrtulníku, jestli to bude. Dobře, kámo. You've got a two-man sniper team up the tower at 1 o'clock. Bag them individually when they're apart. Gotta be fast about it. Dobře, co máte Dragunovi, jak jinak? Take off the second tango before you approach the body. Dobře. Shit, ground level. Soldier approaching the tower entrance. Don't let him reach it. No super. A on si tam ani nahoru nedostal, ale. To nemá cenu. Nechám se zabít. Pojďte, zabijte mě. Už nemá cenu, když vás tu je tolik. Neperte se, na každého se dostane. Tak, přesně tak. No musím ho hned zabít, jak to stihlo. Zrovna dvě akce za sebou, co? Mám být pohotový? Jak asi jinak? Už jděte od sebe.
Take off the second tango before he approaches the body. Hell, they're on to us. Jak to je možné, Ježíš Maria? No zabijte mě. To je pasáž, tyjo. Udělám chybu a jdou po mě všichni, no. A to jsem se do něj... No, nebudu to komentovat. Kolik mám? Ano, ztracím tím čas. Ano, oddělte se. Prostě nestrefím se, konec. No super. Shit, ground level. Soldier approaching the tower entrance. Don't let him reach it. Dobrý. Tango on the right. Oh, no, už to je méně. Patrol incoming in the central square. Hold off for now. Počkám. Všichni pět jenom, nebo... Jo, pět. Tam bych mohl dva ráno, jednou ráno udat. Tadžikistán. Jak jinak? Nemohl bych zabít, nezabít. Počkám si. Počkám. A tak byli čtyři. Tak, přijď si tu na popravu. Tak, a už je jenom tři. Dvanáct. To je jako challenge, jo? Sakra. Ano. Ovnem padáme. Teď by tu měl přiletět ten vrtulník. Podle EA 3 demo. Ale nepřiletěl. Haha. Nebo přiletěl. Asi ne. Ne, je to jiné. Nepřiletěl. 300 metrů, já jsem střelil 800, kámo. Oh my god, oh my god, oh my god. Dupti. Razor 3-2, Gamble 2-1 actual. Kilo with POI target getting ready to land. We need you down here, most Ricky Tick, over. Gamble, we've been holed up on the Southern Temple main square. We'll be there shortly. Acknowledged. Be advised, if you're not on time, we have a green light from Uniform to engage at will. Some wrath of heaven would be welcome, though. Don't start your Hail Marys yet, boys. I guarantee fire will ring down on those mothers big time. Solid copy, Razor. Jdeme naše chlapy vyzvednout, podporu jim zajistit. Anderson, let's engage before they finish the job. Nice. Bre. Jsem se jmul dva. Check your corners. Tiptoe it is. Po špičkách sprintuje. Leave him to me. Vem si ho. I taky něco z toho máš. Ano. Pojď, pojď, vem si ho. Dva body a je po něm. Co nemusel dávat tady. Stalagmit bio možná. Stalaktit. Ničo. Dobře. Enemy forward. Dobré. Looks clear, let's go. Jdeme někde na vrch. Kolik točím? A ještě 5 minut. Ještě 10 minut. By byly ty party 21 minut. Teda 22. One tango dismounted. Wait till he's in the gunner's blind spot and get him.
Takže ho neuvidí, jo? Ona vidí ale pořád. Nebo zabiju. Tak, a máš to. Už tě neuvidí. Tak a už máš věčné loviště před sebou. Když lovit motýly. Ha, ha. Tak. Jdeme dál. Jdeme. Nahoru, jo? Už tak si věříš. Tak to já taky si věřím, tak. Až nahoru vylezem, tak to bude super, aspoň velký rozhled. Jdeme kryt, asi někoho, že? Když máme chránit ty kamoše. Tak, o, velký rozhled. Máme tu něco? Munici. Tak. Helo is down. Sniper. I think... No. What is it? I think it's Maddox. A sakra, Maddox! Jak je to možné? Vždyť jsem ho střelil. Co se stalo zase? Misl. Sakra. Jak je možné? O, počkejte, Merinov! Tak, dohrali jsme další misi, což mě překvapilo, zabili jsme Merinova, Hassana jsme nezabili a Maddox přežil. A teď nevím ani jestli přežil, protože s vrtulníkem spadl dolů, teď ho asi budu hledat. Takže budeme teď hledat Maddoxa, asi ještě musíme zabít Hassana a Merinova jsme konečně zabili, jestli vůbec, no headshot jsme mu dali. Takže teď asi jdeme zabít toho... kámoše Maddoxe, takže už točím hodinu, no a pustíme si ukázku a pak uvidíme, pak to stopneme teda. Fraser, Sidrap, Diaz, what's going on over there? It's Maddox. He's alive! That's absurd, Agent! Get a grip! I can't believe it myself, sir, but it's true. He must be the one who got us back at the hotel in the Philippines. God damn it! No shortage of snafu on this op. Alright. Satellite data shows the bio-agent's heat signature aboard a chopper landed 2 clicks to the east of your position. Your orders are to secure and hold till extracted. And if Maddox tries to stop you... Yeah, we'll know what to do.
territory like this, Maddox is gonna have plenty of cover and plenty of sight lines. Watch yourself. Okay, let's move out. We're on a ticking clock here, literally. Tak, jelikož se nám situace začíná zostřovat, tak mě to úplně nemůže pustit, jakoby, že jako přestat natáčet, takže já to udělám tak, protože jako chci se dozvědět, co se stane hned, a ne až za 3 dny, tak končím tento part a hned další part bude hned po tomhle, jako budu točit. Takže pro tyto 3 party by to bylo vše a v příštím partu, který teď budu zase točit, čau!